Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je opět po nějakém času bezpečnostní expert a já bych řekl chodící zákonná encyklopedie, pan Jan Skalický. Pane Skalický, dobrý večer. Jsem rád, že se opět uslyšíme, byť po vlnách Svobodného rádia Studia Beta. Dobrý podvečer. Dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Tak v poslední době se nám rozvířila opět situace o tom nešťastném vraždění 21. prosince, a to v závěru s tím usnesením o odložení toho případu. To odložení toho případu je celkem jasné, pachatel byl známý, pachatel je mrtvý, není koho stíhat. To jsme si řekli již před vysíláním, je to logické, ale co protestují někteří rodiče těch zavražděných, hlavně je maminka té nešťastné děvčete, ale protestuje i rektorka filozofické fakulty, a to je o tom vysvětlení a o tom v podstatě mlžení a lhaní té policie, protože i GIBS, když to vyšetřoval, neshledal nic závažného a přitom se v mainstreamových médiích objevily závažné okolnosti. Například tam byly ofoceny úřední hlášení hlídky, která tam vyslala, kterou tam policie vyslala do té budovy na Palackého náměstí, na Palachově náměstí. A ti tam jasně říkají, že pátrali po vrahovi. Několikrát to tam je uvedené. Takže co ty rozpory znamenají, pane Skalický? Proč to ta policie takhle dělá, že neřekla ano, my jsme mysleli, že bude on sebetný, tak jsme tu hlídku odvolali, aniž by prohlídla celý ten barák, jenom dvě patra a tak dále a tak dále. Proč to dělají? No, tak samozřejmě je určitě samozřejmě zájem, aby ta vina za tu obrovskou tragédii nepadla na policejní sbor. To jako v celku chápu, ale musí to mít nějakou úroveň a bohužel ty nepravdy, které z úst ať už ministra vnitra nebo ředitele hlavního města Prahy jaksi vyšla, tak to trošičku mlátí dveřma. Takže první, co jste zmínil, ten rozpor, hledal se sebevrah podle verze, jak ředitele krajské správy policie, tak ministra vnitra, co se týče, vydával to od ledna nebo od prosince, od té tragické události, až někdy do června, tuto verzi, že se hledal sebevrah. To znamená člověk, který chtěl ukončit svůj život a kam si za tím účelem jel. A protože měl zbraně, tak mohl být nebezpečný. Ale samozřejmě bylo to mainstreamové médium Seznam, můžeme si o něm myslet, co chceme, ale tohle to zveřejnilo a zveřejnilo víceméně, nebo usvědčilo jak ministra vnitra, tak policejního ředitele, usvědčilo z přímé lži, protože se zveřejnili úřední záznamy té prvosledové hlídky a v úředním záznamu jednoznačně stálo, že v té době věděli, že hledají vraha, to znamená, že víceméně i ten nástražný systém, který byl nalezen v Ostouni, umožnil ohledání místa činu v takovém rozsahu, že ta policie usoudila, že ten otec toho pachatele byl zavražděn a že důvodně podezřelý je ten jeho syn. To znamená, že víceméně tady se nabízí určitá pochybnost o tom, kolik sil a prostředků na nalezení toho člověka bylo věnováno a jestli to bylo dostatečné a jestli to bylo maximum, co v té době byla schopná policie v Praze jaksi na to uvolnit, protože to samozřejmě ozbrojený velevrah v ulicích Prahy je samozřejmě poplach nejvyššího stupně a je potřeba, aby všechno, co má nohy a kola a ruce, tak aby bylo v ulicích a aby nějakým způsobem se snažilo toho člověka najít a zadržet, zneškodnit. Pochopitelně policie udává, že v té konečné fázi toho zásahu bylo
proti tomu pachateli nasazeno asi 200 policistů. Je otázka, jestli to je dost nebo málo. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že těch 200 policistů musí někdo řídit. To znamená, musí k tomu být příslušná kapacita těch řídících důstojníků, ať už na místě nebo z operačního. Takže to je právě věc, kterou by měla policie nějakým způsobem rozebírat, posuzovat. Já jsem jaksi dalek laciné kritiky policie z tepla pobývacího pokoje, protože ta policejní práce není to práce kuchaře, kde prostě ten výsledek je nějakým způsobem predikovatelný, že prostě buď to jídlo bude dobré, nebo to jídlo bude špatné. Když to jídlo je špatné, tak protože ho třeba tam nechal v troubě díl. Ale u té práce policie samozřejmě hraje velkou roli štěstí a náhoda. Jo? To znamená, prostě policista někoho pronásleduje a je na křižovatce a má běžet doprava nebo doleva. No a buď má štěstí, že poběží tou správnou stranou, nebo má smůlu a ten pachatel mu prostě uteče. To znamená, je to skutečně o tom, že jaksi bylo by laciný kritizovat práci policie, ale na druhou stranu ta policie se musí k té práci svojí sama kriticky postavit. Sama musí vyhodnotit, že došlo-li k nějakým chybám, tak jakým a jaké ty chyby měly důsledky, třeba co se týče těch obětí na životech, těch nevinných studentů nebo těch zaměstnanců školy. A nalézt toho samozřejmě nějaké poučení pro příště. My tady trošičku doplácíme na to, že jsme bezpečná zem a že ta policie s těmito druhy jaksi trestné činnosti, i když samozřejmě v poslední době toho narůstá, měli jsme Uherský Brod, měli jsme Záběhlice, měli jsme Kalivodu, ale je to různě po republice a ta trestná činnost, nebo ten, byť samozřejmě se jedná o násilnou trestnou činnost, o vraždy, tak samozřejmě páchaná nějak vždycky pachatelem s jiným profilem, jiným způsobem a tak dále. To znamená, oni zaplať pámbu, jak si nemají v tomto rutinu, jo, nemohou jí mít a pochopitelně to vždycky každému říkám, že ta policie vždycky bude tahat za kratší konec toho provazu, protože je to ten pachatel, kdo rozhoduje o způsobu útoku, o čase útoku. On, když ty podmínky jsou pro něj nevýhodné, tak on ten útok zruší a přesune na jindy nebo ho vůbec neuskuteční. To znamená, vždycky to je prostě, ta policejní práce je prostě vždycky kousíček za tím pachatelem a prostě v tomto případě ta policie měla smůlu, to pochopitelně, a učinila určité chyby, ze které by si ona měla sama analyzovat a ze které by měly vést k tomu, že třeba někdo přijme nějakou odpovědnost, že třeba odejde z funkce nebo něco podobného, to samozřejmě se může stát, ale samozřejmě hrozné bude, že se bude muset ten člověk podívat do očí těm pozůstalým, to prostě to se ale stalo, ale pochopitelně nelze tu odpovědnost nelze smít tím, že bude někdo lhát, jo, protože to samozřejmě praskne, jako se to stalo, prasklo to znamená, hledal se vrah nebo sebevrah, my dnes víme, že se hledal vrah a je tím pádem legitimní se ptát, zda síly na nalezení vraha, které byly nasazeny, byly dostatečné jak z hlediska těch výkonných policistů, tak z hlediska toho velení. A pochopitelně bude muset někdo zodpovědět za prvé, proč nebo zda byly nasazeny dostatečné síly na nalezení toho člověka, zda byly nasazeny správně. A úplně to nejpotupnější pro tu policii je to, bude muset říct, proč lhal. Jo? A pak, když se vyhne té odpovědi a neřekne, proč lhal, tak prostě ta ostuda na té policii prostě zůstává, je pošpiněná a prostě to dobré jméno si samozřejmě nebude schopná nějakým způsobem obnovit. Další vrstva toho problému je samozřejmě ten kamerový záznam. O tom hovořila paní doktorka Hana Marvanová-Kordová, která je zmocněnkyní pozůstalých a jde o to, že zase zpráva policie hovořila o tom, že nebylo možno využít kamerových záznamů k identifikaci pohybu toho pachatele, protože Filozofická fakulta má nevhodný kamerový systém, zastaralý, nelze ho přehrát zpětně, pouze v online sledovat a tak dále. Samozřejmě Filozofická fakulta toto dementovala, že to není pravda a že dokonce té policejní hlídce nabízela
aby si nějakým způsobem ty kamerové záznamy prohlídli. Proč tomu nedošlo? Faktem je to, že ta prvosledová hlídka jaksi není cvičena k tomu, aby se koukala na televizi a hledala nějakou tvář. Ta prvosledová hlídka je cvičena především na to, aby eliminovala to nebezpečí, to akutní nebezpečí, to znamená, ať už je to nějaká agresivní osoba, nebo v daném případě střelec ze zbraní, to znamená, to jsou kluci, kteří umějí dobře střílet, kteří mají dobrou fyzičku, ale nejsou to kluci, který by někdo vysvětloval, že mají sedět a koukat na televizi. Já si nedokážu představit, jak by byla policie dehonestována, kdyby ty policisté přijali to pozvání a sledovali tu televizi, nebo některý z nich, a došlo k té střelbě. To znamená, to by byly zase novinové titulky zavraždění studenti zatímco se policie koukala na televizi. Jo? Nepochybně by k tomu došlo. Takže zase to bylo o volbě. Je otázka, jestli těch policistů tam v dané chvíli bylo dost, že část policistů mohla na tu televizi koukat a část policistů mohla po té budově běhat a snažit se nějakým způsobem toho člověka najít fyzicky. Ale zase je to věc analýzy, kterou si musí ta policie udělat a doufíme, že tam zbyli odborníci, kteří budou schopni tuhle situaci jaksi vyhodnotit, analyzovat a vyvodit z toho nějaké poučení pro příště. Ale zase je tam ten obrovský problém, prostě ta lež. Jo? To znamená, kdyby ta policie hned v prosinci řekla, nevyužili jsme pozvání na jaksi identifikaci toho pachatele z kamerových záznamů, protože jsme předpokládali, že je jinde, protože jsme ho chtěli fyzicky dopadnout, protože jsme se obávali, že dojde k prodlení a zatímco ty policisté budou toho hledat na té kameře, tak bude třeba někdo zabit. A bohužel prostě se to seběhlo jinak a výsledkem je těch 14 mrtvých, stalo se to, tak samozřejmě by to bylo přiznání jaksi určité viny, určité nedokonalosti, bylo by to čestné, bylo by to rovné a samozřejmě zase pro nějaké příští období, pro nějaký další výcvik by se z toho vzalo poučení, ale nebylo by to pro tu policii potupné. To, co se stalo, to znamená, nevyužili kamerových záznamů, protože to technicky nešlo a pak se ukáže, že to je lež, je pro tu policii potupné. Víte, já jezdím málo metrem a jednou před časem se mi stalo, že jsem jel po čase metrem. A měl jsem smůlu, protože tam někdo nahlásil nějaké stanici metra, že tam je podezřelý balík a že by to mohla být bomba. Pane Skalický ten vlak zastavil, bylo tam přehršle, tam bylo hejno policistů v nepustřených helmách, těma kuklama, byli tam pyroteci v tom obrněném obleku. Bylo jich tam strašná spousta, vyhnali nás všechny ven a prohlíželi úplně prázdné metro. Během chvilky jsme museli vypadnout. Dokonce na nás křičeli, abychom utíkali. Já si nedokážu představit, že by měla v Praze policie tak málo lidí, že mohla v tom, když věděli, že to je vrah, když věděli, že je ozbrojený, když věděli, že v Klánovicích byla zavražděná ta holčička s tím tátou stejnou zbraní, teda ne totožnou, ale stejným druhem zbraně, že neobsadila hned ty budovy okamžitě a neevakuovala je. Já jsem se dokonce dočetl, že těm policistům, kteří prohledali první dvě patra a pak byli odvolaní do Celetné, přitom tam ten vrah půl druhý hodiny si mohl připravovat všechno na tom čtvrtém patře, takže kdyby tam ty policisti vyšli, tak ho museli chytit. On nebyl připravený. Ale vysvětlete mi, proč v tom případě, který jsem zažil na vlastní kůži, tam bylo těch policajtů, jak říká, jak much, a vyklidili to při každém tamtom nahlášení. Já se nedivím, nikdo jim neřekl ani slovo křivého. Proč to neudělali i tady? Proč neobsadili ve větším množství tu fakultu a neevakuovali to, když jim to ta rektorka nabízela, že mají evakuační plány nacvičeny? No, tam je několik rovin problémů. Za prvé, nahlášená bomba je poměrně často. To znamená, ty policajti to mají namakaný. Jo, je to věc, kterou umí, kterou zaprvé cvičí a pak to mají i v praxi, protože tu bombu občas někdo nahlásí a oni tohle cvičení musí převést na ostro.
Co se týče aktivního střelce, tak tam se to cvičí špatně. Vím, že bylo jedno cvičení, které bylo v Paláci kultury, to bylo asi 5-7 lety, kde požádala policie o figuranty, já jsem taky tam jednoho figuranta dělal, aby prostě skutečně naplnili ten sál figuranty a aby prostě řešili teroristickou bojůvku, která obsadí nějakou kulturní událost, jako je třeba stadion nebo divadlo nebo něco podobného, a cože s tím policie jako bude dělat. To cvičení bylo nepochybně náročné, bylo nepochybně drahý, byly tam identifikovány nějaké problémy v práci policie, ty se policie nějakým způsobem snažila jako vyřešit v rámci toho svého výcviku, ale na druhou stranu prostě cvičit aktivního střelce ve škole teď začnou, ale mezi tím samozřejmě může dojít tragédii úplně někde jinde, úplně nějakou jinou zbraní, může to být nějaký výbušný zařízení, může to být nějaká ovládatelná energie, plyn, elektřina, může to být prostě cokoliv, může to být útok na vodovodní síť. Prostě tato situace se už nikdy opakovat nebude, přestože bude tématem mnoha policejních cvičení. Jo? To znamená, mluvíme o tom, že tady je problém, ten pachatel volí čas, místo a způsob útoku, a vždycky ho bude volit tak, aby to pro něj bylo co nejvýhodnější. Takže říkám já, to, že se to policii nepovedlo, asi je jasný, ale abych je odsuzoval za to, že se to nepovedlo, to bych si skutečně nedovolil, protože já si nedokážu představit, že prostě zatím na tom operačním sedí kouzelník, který přesně ví, co má dělat, jo. On to dostává všechno prostě to komunikací o těch svých podřízených, těm zase vydává rozkazy. Ty lidi se nesmějí nikde překážet, nesmějí se posílet tam zájem, jo? Prostě musí to mít nějakou hlavu a patu, ten zákrok. Policie hlavního města Prahy má v současné době asi 6 000 příslušníků ve služebním poměru, asi 1500 civilních zaměstnanců, ty samozřejmě pro tento zákrok asi nejsou použitelní. A otázka je samozřejmě, zda by pomohlo, kdyby ve službě bylo více příslušníků policie. Dávám třeba jenom takovou úvahu. Městská policie hlavního města Prahy má 2100 strážníků, kteří se většinou rekrutují z odešlých policistů, protože samozřejmě výsluha plus mzda strážníka je vyšší než jaksi služební příjem policisty, takže je ta motivace tam celkem jasná. A otázka je samozřejmě, jestli musíme mít obecní policie, jestli musíme mít městskou policii hlavního města Prahy. Já si vždycky vzpomenu na pana policistu, na velkého pana policistu, a to byl pan generál Charvát, kterého jsem měl tu čest poznat, v roce 2002 zemřel. A to byl ředitel krajské správy právě pražské a ten víceméně vždycky, když na to přišla řeč, tak vysvětloval právě, že nejefektivnější policejní sbor je ten, který je jednotný, má jednotné velení, jednotný výcvik, jednotnou výstroj, jednotnou výzbroj. Takže my tady máme nějakým způsobem paralelní nějaký bezpečnostní jaksi útvar, kterému nelze prostě z toho operačního přikázat jednoznačně, co má udělat. A otázka je zase, zda by ty síly samozřejmě nebyly potřeba při tom zákroku, ale samozřejmě dávám teda v potaz to, že jestliže naženete na zákrok 400 policistů, tak jí musí někdo velet a musí to velení být smysluplné. Nikdo té policii, aspoň v těch diskuzích o tom, když vyšli najevo všechny ty podrobnosti, potom, co to zveřejnili, něco zveřejnili, tak já jsem nezaznamenal kritiku od čtenářů, od lidí tomu samotnému zásahu. Ta kritika, včetně té mé, se týkala toho lhaní a toho mlžení. Když byl tehdy, každý si na to pamatuje, ten případ Breivika, tak se tomu nedalo zabránit, protože to byl osamělý vlk, který si to připravil. Ale přesto, pane Skalický, tehdy rezignoval policejní ředitel a ministr vnitra,
kteří přijali odpovědnost za 75 mrtvých. Tady u nás pan ministr Rakušan od samého počátku lhal, mlžil, jak se dneska lhaní nazývá, to samý pan policejní ředitel, a nic, žádná odpovědnost z toho politická nevyplynula. Navíc se dostalo na veřejnost, že jeden ten ministr lidovecký si klidně pokračoval v chlastačce, když tam umírali lidi. Tak to byla ta kritika a další. Já to viděl na tom videu potom na vlastní oči při tom zásahu. Oni, policisté, evakuovali, on byl ten střelec na tom balkoně a té balustrádě. A oni evakuovali ty lidi a nutili je běžet s rukama nahoře právě přímo před hlaveň toho kluka. To jsem taky nepochopil. Proč ho nehnali, to věděli, kde ten kluk už je. A jenom jsem si přečetl závěr jednoho odborníka, že kdyby ten student byl dobrým střelcem, tak že by tam tou automatickou puškou postřílel spoustu lidí, protože mu je nahnali přímo do toho. Žádná odpovědnost z toho nevyplynula. Od nikoho z politiků, od nikoho z policie. Nic. Takhle odpovědnost, to byla politická odpovědnost, víceméně takový, jak řekl bych, projev slušnosti. To asi po současné vládnoucí garnituře chtít nemůžeme. Já třeba si vzpomínám na 85. rok, kdy v Belgii došlo k tragédii na fotbalovém stadionu. Ano, a za stadion. Kdy britští jaksi zločinci, chuligáni tam způsobili smrt v řadě italských diváků, v řadě italských fanoušků. Byl to zápas mezi Juventusem a Liverpoolem a víceméně od té doby tenkrát Margaret Thatcherová jako premiérka zahájila boj proti chuligánství na stadionech, ale samozřejmě přestože to ti pachatelé byli víceméně jasní, byli to ty zločinci, tak belgický ministr vnitra váhal s rezignací a skončilo to pádem celé vlády. Takže to samozřejmě asi u nás prostě požadovat nemůžeme, říkám, to je projev jakési odpovědnosti a to nabídnout tu funkci a to pochopitelně asi jak si u nás nebude, jo. Nicméně, co se týče toho, co jste zmiňoval, toho způsobu té evakuace té budovy, tak to jsme hovořili už, tuším, že hned po té události, že tento způsob evakuace budovy by měl být předmětem kritiky ze strany těch vyšetřujících orgánů nebo těch metodiků policejních, protože skutečně ten střelec jaksi byl výjimečně nekvalifikovaný a to bylo to štěstí, že těch obětí nebylo více. A další věc je třeba ten nástražný výbušný systém, který zanechal v tom domě, kde byl ten mrtvý otec, tak to bylo víceméně také výraz jeho babráctví, jeho neschopnosti, to znamená tak, jak on byl víceméně asi intelektuálně schopen nějakého projevu a uměl hovořit, uměl napsat třeba tu dobrou bakalářskou práci, tak co se týče té praxe, na tom byl výjimečně jaksi hodně hůř a to je to obrovské štěstí, že těch obětí nebylo daleko více. Pane Skalický, vyšlo taky na povrch a teď se tady o tom bude jednat, za chvilku o tom budeme hovořit, o tom zbraňovém zákoně, který chce Rakušan změnit právě na základě této tragédie, že ten člověk používal na té pistoli tlumiče. Mluvím teď o klánovické vraždě. Já jsem si přečetl jednu svědkyni, jejíž jméno nebylo uvedeno samozřejmě a pochopitelně, která říkala, že tam slyšela asi 3 výstřely. Pak se ukázalo, že těch výstřelů tam bylo 5, ale jak to mohla slyšet, když on údajně použil tlumič?
No, ten tlumič netlumí úplně všechno, to je jedna věc, to znamená i výstřel jaksi ze zbraně, která je opatřená tlumičem, je slyšet, to je jedna věc. Druhá věc, samozřejmě se tato tragédie se použila k demonizaci tlumičů, to víceméně obnovení možnosti mít na zbraně, nebo to zavedení možnosti mít ke zbraně tlumič, tak to bylo zavedeno zaprvé teda z důvodu toho, že jaksi je potřeba nějakým způsobem stišit výstřely v rámci výkonu práva myslivosti, to znamená při lovu není možný prostě v lese dělat takový rachot, jako se dělal. A řada střelnic v České republice je ohrožena z hlediska svého fungování tím, že tam došlo v jejich okolí k výstavbě dodatečné, až poté, co ta střelnice fungovala. A nynější vlastníci těch nemovitostí nových, kteří si vědomě kupovali nemovitost vedle střelnice, si stěžují na hlukovou zátěž. A ty naše sparchantilé zákony jsou takové, že jim dávají jaksi poměrně za pravdu a ohrožují de facto po právní stránce, ohrožují fungování těch střelnic. Normální zdravý rozum by řekl, kupuju si nemovitost vedle železnice, vedle letiště, vedle silnice, vedle střelnice. Ta nemovitost je zatížena hlukovou zátěží a tím pádem ta nemovitost je levnější, nějakým způsobem na tom vydělávám, ale koupil jsem to s tím, že tam ten hluk je. Tak u nás bohužel ne, u nás prostě se ten dotyčný může domáhat a domáhá, že tam ten hluk nemá být, bych si to koupil, bylo mu známo, že tam ten hluk nějakým způsobem je generován. Říkám, nejde jenom o střelnice, jde třeba o železniční trať. Takže na řadě střelnic vznikl jaksi požadavek, aby byly používány tlumiče, aby se nějakým způsobem omezily stížnosti těch lidí, kteří si, řekl bych, vyčúraně koupili nemovitost s hlukovou zátěží a nyní chtějí mít bezhlukové zátěže. Ten samotný tlumič samozřejmě nestřílí, je to zařízení, které pouze skutečně má stišit ten hluk výstřelu. Má to další samozřejmě podmínku, že nesmí dojít k nadzvukovému třesku, to znamená, je potřeba k tomu používat příslušné subsonické střelivo, které nepřekročí rychlost zvuku, aby nebyl slyšet ten třesk, jinak to samozřejmě význam ten tlumič prakticky nemá. A já samozřejmě nechci dávat nikomu návod, proto nebudu říkat jak, ale ve chvíli, kdy pachatel tlumič nemá, tak si jej může víceméně na požádání z dostupných věcí k provedení trestného činu sestavit na místě prakticky a utlumit ten výstřel jiným způsobem, aniž by ten tlumič měl. Takže demonizace tlumiče je skutečně pouze politická, potažmo teda nějakým způsobem prostě rozvěřování nějaké protizbraňové hysterie, ale tlumič rozhodně nikomu neublíží, protože bez té silné zbraně prostě ho můžete po někom maximálně hodit. A v případě, že potřebujete utlumit hluk výstřelu, tak jsou jiné způsoby, jak to udělat, které ten tlumič nevyžadují a ten výsledek je velmi obdobný. Kam a stačí tomu běžné věci, které jejich vlastnictví není nějak regulováno, ani nemůže být nějak regulováno. Takže další věc, samozřejmě zákon dbá na to, aby jaksi nikdo nechodil s nasazeným tlumičem na zbrani, to znamená nošení zbraně s nasazeným tlumičem zákon 119 přímo zakazuje, ale samozřejmě je jasné, že ve chvíli, kdy se někdo rozhodne vraždit, což je taky zakázaný, tak celkem nedbá na to, jestli dodržuje zákon o zbraních nebo ne. A další věc, takové ty různé nápady různých jaksi chytráků toho typu, že pojďme zakázat tlumiče na krátké zbraně, ale necháme je na ty dlouhé pro ty lovce, tak já se vždycky ptám, jak ten tlumič chudák zjistí, na který zbraně je našroubovaný. Že? No. To znamená, že ve chvíli, kdy ten tlumič existuje a je určen k montáži na dlouhou loveckou zbraň a někdo se rozhodne, že půjde vraždit a našroubuje ho na krátkou zbraň, no tak pochopitelně
ten tlumič neumí mluvit, aby volal policejní, nebo neumí telefonovat, aby zavolal 158, hele, tady mě někdo namontoval na krátkou zbraň, to je nezákonný. Takže tím pádem pochopitelně takové to dělení tlumičů, že bychom povolili na dlouhé a zakázali na krátké, to je skutečně, bych řekl, trošičku jako dementní. No. Ještě než se dostaneme právě k tomu zbraňovému zákonu, to je naše druhé téma, tak mě by zajímal váš takový závěrečný k tomu nešťastnému způsobu informování policie, takový váš nějaký závěr. To znamená, shodli jsme se na tom, že slušný politik by odstoupil. My nemáme slušné politiky, takže nehrozí, aby odstoupil ani ministr vnitra, ani policejní ředitel, ale ani ministr, myslím, že to byl Jurečka, který si tam dělal ten mejdán a úplně se z toho dělal srandu. Nicméně, já se domnívám, že ti lidé, ti pozůstalí po těch dětech, by měli právo, a to taky žádala ta maminka, mít plný obsah těch dvou dopisů. Pane Skalický, ta paní to říkala i na nějaké, ta maminka, ty holky, nešťastné, tak to říkala i veřejně. Prosím vás, co brání policii po všech těch průserech, které tam s tím lhaním způsobila si, co jí brání, že ty dopisy, když jsou dva, nechce zveřejnit v plném znění? A nebo aspoň těm rodičům, proč to neřeknou? Tam jde o to, že je otázka samozřejmě, zda do jaké míry by se mohli seznámit s obsahem spisu. Protože pochopitelně pozůstalí nebo oběti, to znamená osoby, které byly zraněné při tom hrůzném činu, tak jsou účastníky řízení a mohli by se buď sami nebo prostřednictvím svého právního zástupce domáhat nahlédnutí do spisu a tam by jim musel někdo zdůvodňovat, proč ten obsah toho dopisu nemají vidět. Já se domnívám samozřejmě, jestli ty dopisy nejsou zveřejněny v plném znění, je akorát v tom usnesení zveřejněna část toho jednoho dopisu, tam bylo řečeno, jako ještě vznikly takové diskuze, že je psán úředním jazykem a jestli to nepsal policajt, ale když si přečtete diplomku toho nebo tu bakalářskou práci toho pachatele, tak zjistíte, že on skutečně uměl mluvit a že to asi bude jeho jazyk. Jo? To zvá, že to není rozhodně podvrh, ale jediné, co si můžeme říct, je tam napsáno něco, co nechce ministerstvo vnitra a justice, abychom znali. Tak asi ano. Jo, to je samozřejmě můj názor. Jinak, co se týče obsah toho usnesení o odložení, já s tím osobně problém nemám. Co se týče toho právního úkonu, to znamená toho usnesení podle 159a odstavec 2, tak tam asi ty stížnosti skutečně budou nějakým způsobem odmítnuty s tím, že trestní stíhání nějakým způsobem běželo tak, jak běžet mělo, že skutečně policie udělala, co udělat měla, co se týče ohledání těch míst činu, zajištění důkazů a tak dále. Ale pochopitelně spíš si slibuju něco od té současné parlamentní komise, která byla teda naštěstí jaksi schválena, prosazena, a že se tam budou řešit ty politické konsekvence, to znamená zejména to lhaní. Já připomenu třeba Richarda Nixona, který byl nucen odstoupit ze funkce prezidenta Spojených států, ne za aféru Watergate, ale za lhaní o aféře Watergate. Prezident Clinton by byl nucen odstoupit, naštěstí byl na konci svého mandátu a ten mandát mu vypršel. A opět to nebylo za to, že si sexuálně užíval s Monikou Levinskou, ale za to, že o tom lhal. To znamená, tady je potřeba rozdělit ten poklesek, je určitě špatně, ale to lhaní je ještě daleko horší. Jo? Co se týče toho politického image toho politika, to, že prostě nějakým způsobem prostě si užíval se stážistkou dobře, tak si vyřeší paní Clintonová s ním, ale to, že o tom lže a řekne, že to neudělal a ukáže se pravý opak, protože
protože Levinská si ponechala jaksi spodní prádlo s jeho spermatem, no tak pochopitelně to je velký problém a to samozřejmě kam tenkrát Clintona zachránilo to, že mu končil mandát. Takže tak, no je to skutečně o tom vyšetřovací komise jedna cesta je samozřejmě ta odborná, to znamená otázka, že v parlamentu máme nějaké policisty bývalé, bohužel už tam není pan Ondráček, ale jsou tam další lidé, kteří mají blízko bezpečnostním složkám, máme tam bezpečnostní odborníky, jako třeba pana Kotena. Takže tím pádem jedna věc je to hnát to odborně, to znamená, aby se identifikovala ta pochybení policie nebo ty nedokonalosti v té práci policie, ale samozřejmě to, že GIBS, že asi nedošlo ke spáchání trestného činu, já se s tím celkem sotožňuji, protože prostě policie prostě vždycky jde ten krok za tím pachatelem a buď se jí to povede nebo nepovede a tady se to prostě bohužel nepovedlo a k obrovské tragédii to stálo lidské životy. Takže k odstranění těch nedostatků do budoucna, kdy samozřejmě ten budoucí pachatel vytvoří jiné prostředí, jiné podmínky, jinou situaci a zase budeme řešit nedostatky, které prostě v té práci policie budou v budoucnu, protože pochopitelně ta policie se na to nebude schopna připravit. A druhá věc je samozřejmě ta politická rovina a to znamená, proč policie lhala, proč ministr vnitra lhal a jak se k tomu postaví. To znamená, jaké důsledky se z toho vyvodí, jaké z toho bude ponaučení. Tam samozřejmě je otázka samotné té parlamentní 108, kterou považuji prostě za katastrofu, že jo? Ale uvidíme, možná se i mezi těmi 108 poslanci najde někdo, kdo prostě bude mít v té morálce trošku blíž. No. Tak teď jdeme na to druhé téma. Okamžitě po tom hrůzném činu, no tak ne okamžitě za nějaký čas, za nějaký čas se v diskuzích začalo objevovat trend, který razí Evropská komise, paní Ursula von der Leyen. V západních zemích už to skoro dohnali do dokonalosti a to je, na co potřebuje normální člověk zbraň. Tam byly názory, že by se měly zbraně soukromým osobám, kromě vojáků, policistů a myslivců, zakázat. Pane Skalický, já se domnívám, že to je jenom snaha o odzbrojení Evropy, aby se nemohli bránit těm útokům. Každý den v Německu dochází k vraždě nožem nebo jiným způsobem německého občana tím migrantem. Každý den dochází k znásilnění německých, a to platí pro celou západní Evropu, dívek. Dokonce jsem tam četl, že některé městě, teďka nevím, který to bylo, abych zase neřekl nějaký jiný, nějaká holka byla znásilněná skupinově několika těmi kluky. Jeden z nich šel na chvilku sedět, ostatní dostali podmínky a ona toho jednoho kluka poznala a napsala to na ten Twitter, kde mu v podstatě vynadala, že je prase a ona šla do vězení. Tak není tady ten zbraňový zákon, který chystá Rakušan, jenom reakcí na snahu Evropské komise odzbrojit evropské obyvatelstvo, aby bylo úplně bezbrané vůči takovýmto lidem? No, tak samozřejmě, že tato snaha je. My čelíme komplexní snaze o zničení naší společnosti. Ta komplexní snaha o zničení naší společnosti, ten boj probíhá na mnoha frontách. Jedna z front je samozřejmě likvidace bezpečnosti v rámci tohoto prostoru. Další fronta je samozřejmě ekonomická, to znamená oteplovačské náboženství, které generuje obrovské škody. A já se snažím vždycky každému vysvětlovat, že když mi říká, já nevím, nějaký pravicový ekonom, říká, jaké škody přinese ta aplikace toho oteplovačského náboženství v praxi. A já mu říkám, to je přesně obráceně. To oteplovačské náboženství není jaksi
následek nebo není příčinou, ale to je prostředkem k tomu zničení té společnosti. To tak má být. To znamená, i to odzbrojení tak má být. To znamená, jestliže konečný cíl je víceméně vytvoření poptávky u evropského nebo u euroatlantického obyvatelstva k přijetí nového světového řádu, to znamená zotročení. Nikdo z nás nepůjde dobrovolně do 15-minutového města, což je nový název pro koncentrační nábor, který bude akorát trošku pestřejší barvy. Nikdo z nás se nebude nějakým způsobem omezovat, aby byl v zimě v nějakých nevyhovujících podmínkách, a nikdo z nás se nebude těšit, jak si na cestu do domku, který bude napsáno eutanázie, že jo? Protože už jste si vydechali dost kysličníku uhličitýho a tím pádem máte vyčerpaný emisní limit. Takže to pochopitelně, kdyby s tím teď přišel někdo, že to tady bude aplikovat, tak to obyvatelstvo nepřijme a bude z toho poprask a bude z toho samozřejmě velké mrzení na straně toho globálně organizovaného zločinu. A proto je potřeba tu společnost zničit tak, aby nebyla bezpečná, aby byla komplexní, aby měla trpěla komplexním nedostatkem všeho, aby se rozpadla ekonomika, aby se rozpadly sociální vazby, aby se rozpadlo úplně všechno. Tma, aby ta poptávka potom po té změně, potom v uvozovkách nástupu Adolfa Hitlera, nebo můžeme to nazvat, jak chceme, tak aby vznikla. Jo, ve chvíli, kdy se mamince neprostě se tří dětí jedno nevrátí ze školy, protože bude zavražděno a další dítě bude třeba znásilněno, tak ona už s tím třetím dítětem do toho 15-minutového města, kde jí někdo slíbí v uvozovkách ochranu, ale za podmínek, že teda z toho 15-minutového města bude moct odejít pouze třikrát za rok na zvláštní povolení, tak ona už do toho půjde. Jo, o to jde. To znamená, je to komplexní program na zničení naší společnosti. Další část toho komplexního programu na zničení naší společnosti je ten import toho cizího elementu, těch vetřelců, a to víceméně to eliminování toho našeho bezpečí. A pochopitelně ozbrojený občan slušný je dalším nebezpečím pro likvidaci toho té naší společnosti, protože by mohl se tomu nějakým způsobem bránit. Další věc, ti grázlové, ti vetřelci by mohli mít strach páchat svoji trestnou činnost, protože by se báli toho ozbrojeného občana a konec konců upřímně řečeno u nás se toho bojí, takže proto Česká republika je na tom poměrně dobře a pochopitelně nedochází v plném rozsahu k plnění toho cíle, to znamená k zničení té společnosti. Takže je to složitější proces a samozřejmě to o tom je. My jsme tomu nějakým způsobem za minulých vlád poměrně dost odolávali. Současná vláda, připomínám, ve svém programovém prohlášení má bod, kterým garantuje práva držitelů zbraní. Jo? Takže pochopitelně práva držitelů zbraní v programovém prohlášení jsou garantována. Nicméně tato vláda se postarala o to, že všechno z programového prohlášení má váhu toaletního papíru, ještě k tomu silně použitého. Takže třeba když byl přijímán ten nový zákon o zbraních, který bude účinný až od 1.1.2026, tak tam byly do toho velmi kvalitního zákona, který vznikal asi 6 let, tak tam byly nějakým způsobem jaksi vnořeny naprosté paskvily o právu jaksi iniciovat odebrání zbraní někomu ze strany takzvaného orgánu veřejné moci. Připomínám, že orgánem veřejné moci je třeba řipověc, takže to je jako poměrně děsivé ustanovení, které tam je. Nicméně máme ještě 2 roky na to, aby vládnoucí garnitura, která vejde z příštích voleb, s tím něco udělala. Problém nastal 30. dubna letošního roku, kdy ministerstvo vnitra, nebo vláda České republiky na návrh ministerstva vnitra podsunula do poslanecké sněmovny tisk 689, kdo si to chce poznamenat, tak 689 na www.psp.cz, a to je novela současného zákona o zbraních. Ta důvodová zpráva ve svém úvodu uvádí, že se jedná o reakci na tragédii, o které jsme hovořili, to znamená na toho vraha,
který vraždil na filozofické fakultě, a má zhruba 3 body tato novela. První bod je, že ukládá licencovanému subjektu, to znamená prodavači zbraní, prodejci zbraní, aby oznamoval podezřelá jednání, podezřelé obchodní transakce, ovšem nijak ty transakce nedefinuje. Další ustanovení se váže k tomu prvnímu, a to je, že stanoví za neoznámení sankci, prohlašuje to za přestupek. A poslední věc je úplně hrůzostrašná, a to je to, že stejně, jak si na nikoliv není to stejné, je to daleko horší, než je to v tom novém zákoně, ale jakoby na z nového zákona opisuje tu pravomoc pro takzvaný orgán veřejné moci, aby tento orgán inicioval odebrání zbraní. Ovšem tady už se dostáváme úplně mimo zákon o zbraních, protože jsou tam uvedeny zbraně kategorie D, což jsou třeba vzduchovky, airsoftové zbraně, nebo jsou to zbraně na paintball. To znamená zbraně, které nejsou registrované. A to je jádro všeho pudla a jádro všeho zla, krom toho, že samozřejmě tam máme ten zmíněný orgán veřejné moci, což je 12 000 subjektů, včetně slepolice, tak tam máme uvedeny zbraně kategorie D, a to jsou zbraně, o kterých policie neví. A máme tam ustanovení, která nám říkají, že ve chvíli, kdy ten, kdo je postižen tím, že mu mají být ty zbraně odebrány, a on je odmítne vydat, tak policie má právo mu vstoupit do obydlí a ty zbraně nalézt. Takže čteme správně, má právo mu udělat domovinu. A když jsou tam uvedeny zbraně kategorie D, o kterých ta policie neví, tak se může stát, že ta policie vstoupí do bytu a bude hledat zbraně, které ten člověk vůbec nemá. Jo? Já když přijde policie s tím, že mi jde zabavit zbraně, které mám v centrálním registru zbraní, tak mám dvě možnosti. Můžu ty zbraně policii vydat, anebo budu muset strpět to, že mi policie do toho bytu vleze a ty zbraně bude hledat. Ale vždycky ta policie bude vědět, že hledá pušku, výrobní číslo, značka, pistoli, výrobní číslo, značka, revolver, výrobní číslo, značka. Ale když policie ke mně přijde a řekne, vydejte nám vzduchovku Slavia 620 a já žádnou nemám. Oni nemají žádnou možnost mi dokázat, že ji mám, ale já nemám žádnou možnost dokázat, že ji nemám, protože samozřejmě to, že něco nemám, nelze dokazovat. Takže tím pádem mám víceméně v bytě domovinu na zbraň. Hledá se zbraň, kterou nemám. A hledá se zbraň mimo trestní řízení, to je samozřejmě domovní prohlídka, to je domovní svoboda je ústavně zaručené právo, ústavně zaručená svoboda. A narušit tu domovní svobodu může pouze někdo, kdo má povolení soudu a musí to být pouze v rámci trestního řízení. To znamená, musí se hledat věc důležitá pro trestní řízení, jako jsou třeba odcizené peníze, nelegální zbraně, výbušniny, já nevím, nějaké materiály z nějaké trestné činnosti, třeba akcie nebo něco podobného. Konkrétní věc se hledá k nějakému trestnému činu, který se někde stál. A tady ne. Tady prostě někdo řekne, že nemáte mít vzduchovku, kterou jste nikdy neměl, a půjde vám ji do bytu hledat. Takže samozřejmě celá bezpečnostní komunita říká, to není nápad Rakušana, to je nápad jednoho nejmenovaného ředitele jedné zpravodajské služby, který chce mít možnost prošmejdit lidem kvartýr, aniž by se obtěžoval s trestním řízením. A je to upřímně řečeno velmi děsivý, protože něco podobného, to i jako komunisti v 50. letech si to trestní řízení nějakým způsobem zajišťovali, jo? Že tam třeba hledali nelegální rádio nebo něco podobného, nějakou nelegální vysílačku u sedláka, když ho rozkolačovali. A tady prostě ne, tady prostě se bude prostě, dám vám příklad, vám, vy jste starší člověk, takže ten patřičník, kdo se k vám bude chtít podívat do bytu, usoudí, že asi se neschováváte za popelnicí a nehrajete paintball, tak vám bude hledat paintballovou zbraň, kterou vám bude chtít odejmout. Jo? A už to. Takže
Takže pochopitelně ten tisk 689 je extrémně výbušný a extrémně nebezpečný materiál, který jde mimo zákon o zbraních, protože ten přesahuje ten zákon o zbraních. Ministr vnitra se pokusil to protlačit s použitím paragrafu 90, právě s tím odůvodněním, že tím reaguje na tu událost na Filozofické fakultě, ale ta událost na Filozofické fakultě s tím návrhem v tisku 689 nemá absolutně jediný průnik. Takže ministr vnitra obelhal nejen občany této republiky, ale obelhal 200 poslanců, nebo respektive on je taky poslanec, tak 199 poslanců Poslanecké sněmovny České republiky a udělal si z nich srandu. Jo? Protože on řekl, že reaguje na události na Filozofické fakultě jako opatření, dělá tisk 689. Je to naprostý nesmysl, je to naprostý paskvil a je to skutečně, krom toho, že tím, že tam není třeba pro, když podle toho nového ustanovení budou někomu ty zbraně zajištěny, tak tam není časová lhůta, tak de facto tím končí to nárokové pojetí práva na zbraň, což jsme tady nějakým způsobem vlastně v roce 93 se dohodli, že to tak bude, no ale jako prostě nárokové pojetí práva na zbraň, tak dobře, tak jako skončí, to znamená, že vrátí se nám do toho systému korupce a budou se dávat úplatky za to, aby někdo usoudil, že ty zbraně má mít, ale bude to obráceně, bude to o tom, jako samozřejmě, že nárokové pojetí vám zůstává, ale když se vám to nelíbí, tak vám ty zbraně sebereme. Takže to je jedna věc, jeden problém. A druhý problém je právě to uvedení v tom výčtu těch zbraní kategorie D, to znamená zbraní, o kterých policie neví, má co vědět, které policie neeviduje. A jestliže ministr vnitra říkal, že při představení toho návrhu, toho tisku 689, říkal, že to je totožné s tím textem, který byl schválen v tom novém zákoně v lednu, tak opět lhal, a opět víceméně, jak si ukázal dlouhý nos na těch 199 zbývajících poslanců, protože to stejné není a liší se to právě tím uvedením té kategorie D. To znamená, je otázka samozřejmě na poslancích, jak nějakým způsobem, protože díky hlasům poslanců SPD a Hnutí ANO se podařilo zabránit tomu přijetí tohle z toho paskvilu v tom režimu paragrafu 90, již v prvním čtení. Tak je na poslancích nějakým způsobem, co z toho vznikne, protože tady jaksi jsou násobně za hlupáky. Za prvé pochopitelně nebudou vždycky poslanci, určitě mají kolem sebe řadu kauz, kdy bude zajímavý se jim podívat do bytu a de facto i těm, kteří v současné době mají ten průkaz poslance, tak ten mandát někdy skončí a mohli by se teda dočkat toho, že třeba jim tam někdo bude hledat tu vzduchovku, že jo, kterou nebudou nikdy mít. Takže otázka, co s tím poslanci udělají, jaký připraví pozměňovací návrh. A samozřejmě, že pro ty trošku jaksi vzdělanější nebo více chápající poslance té 108, tak to musí být nesmírně potupný právě proto, že je to skutečně 100% naplnění, že všechno, co je ve volebním programu, je lež. A všechno, co je v programovém prohlášení vlády, je lež. Jo, je to prostě taková ta třešinka na dort. Lhali jsme vám a úplně ve všem. Takže uvidíme, no, jak to dopadne. Samozřejmě, jestli třeba dojde k nějakému společnému pozměňovacímu návrhu mezi opozicí a koalicí, uvidíme. No. Ono to je, pane Skalický, mnohem horší. Protože to lidi si to nepamatují, lidi si to nezjišťují, ale za protektorátu existoval zákon, že tajná policie, gestapo, má právo vstoupit kamkoliv, bez jakéhokoliv vyzvání předem a bez udání důvodu. Toto je stejné, jak můžou oni odebírat vzduchovky, když to není zákonem zakázáno. Pozor, to odebírat vzduchovku, jako když se někdo zblázní, jako ještě dobře, jo,
Ono se to děje, třeba když někdo z té vzduchovky třeba střílí na ulici, zblázní se, tak se mu samozřejmě sebere a v rámci nějakého řízení mu třeba propadne státu. Ale tady je to jinak. Tady je to o tom, že tu zbraň, který ten člověk nemá, si vemu jako záminku, abych mu vlez do bytu. Právě, to je to samé, co dělalo gestapo. Gestapáci si to napsali jako, že mají právo a nemusí to odůvodňovat tou zbraní, ale tady to je postavený do toho, že se bude hledat zbraň, kterou někdo nemá. Tak jo? Je to ještě horší. Je to prostě, vypadá to líp. Jo? Stejně jako to 15-minutové město bude vypadat líp než koncentrační tábor, ale v konečném důsledku to stejně toho člověka nějakým způsobem umoří. Jo? Takže vypadá to líp, ta doba se změnila, vypadá to hezky, ale tam třeba Británii už nějaký 15-minutové město se zkouší, že jo? Takže jako je to o tom skutečně nějakým způsobem nás připravit na to, že máme vyvolat, nebo má to vyvolat v nás poptávku po novém světovém řádu, když se to, co máme rádi a v čem fungujeme, když se to zničí. A toto je samozřejmě součást té kampaně na to zničení. Někde jsou s tím zničením dál, třeba teďka jsem viděl záběry z Berlína, zase obrovský virvál tam, že jo, ničení majetku a tak dále. Ne. Takže tam už jsou dál. Zmínil jste tu nešťastnou dívku, která kritizovala zločince, násilníka a byla odsouzená, což je prostě, opět se vrací Německo do doby nacistického soudnictví, prostě to jinak, ale to tenkrát to nacistické soudnictví prostě plnilo vůli té NSDAP a v současné době to nacistické soudnictví, nebo to zločinecké soudnictví v Německu plní vůli toho globálního organizovaného zločinu v touze zničit německou společnost. To znamená, ty soudci se dali jaksi do války proti Německu a proti německým občanům tak, aby ta společnost německá pokud možno co nejrychleji zanikla, aby šla do háje a aby tam vznikla ta poptávka po tom novém světovém řádu. Proto je dívka, která řekne o násilníkovi, o dobytkovi, že je dobytek a je odsouzena do vězení, tak to je, o tom to je rozštípat společnost, zničit společnost, dát lidem víceméně strach, obavu o vlastní přežití, persekuci. Tak to má prostě být a jsou to jiné způsoby, než se užívaly v těch 30. letech. Tam se víc užívalo fyzické násilí, tady se více užívá to psychické násilí, tam psychický teror, ale samozřejmě ty důsledky jsou stejné, když ty cíle jsou jiné, protože tenkrát se budovala tisíciletá říše a dnes se buduje nový světový řád, ale proto musí tato společnost, kterou máme a kterou chceme si pokud možno zachovat pro potomky, tak proto musí být odsouzena k zániku. Pane Skalický, to je naprosto zřejmé tohleto, ale zeptám se vás na závěr, protože se nám chýlí první pohodinka ke konci. To znamená, když jste hovořil o tom, jak tady vyhrožují prodejcím zbraní, sankcemi, že si půjde člověk koupit, já nevím, kuši, aby si střílel do terče a on to bude muset raději nahlásit policajtům, aby nebyl posléze sankcionován a popotahován před soudy, kdyby náhodou tou kuší ten člověk někoho střelil? Přesně tak, to je jedna z variant, jak by to mohlo dopadnout, když nebude definován to podezřelé jednání. Tam by mělo být definováno buď nějakým pozákonným předpisem, anebo by se na to měli vykašlat, protože tam to samozřejmě, když si někdo kupuje střelnou zbraň, tak má předem povolení od policie na to. To znamená, ta policie toho člověka vidí a to policie toho člověka vidí ve lhůtě 10 dnů, si to pořídí, že to jde registrovat k ním, fyzicky to musí ukázat. To není o tom, že prostě si někdo koupí zbraň a strčí si do kapse a už je nikdo nevidí. Takže samozřejmě to je jedna z variant. Tak takového toho legislativního paskvilu je to, že by ten licencovaný subjekt hlásil každý obchod jako podezřelý a právě by to bylo odůvodněno tím, že s ohledem na absenci definice podezřelého obchodu pro jistotu tento obchod hlásí. Tak, a ten samozřejmě ten systém skolabuje,
jako, jo, budou tam prostě nahlášeny. Tady si koupil někdo diabolky, tady si koupil paintballovou zbraň, tady si koupil airsoftku, tady si koupil kuličky do airsoftky, tady si koupil barvící kuličky do paintballky, tady si koupil nějaký imitace granátů pro airsoft nebo pro paintball. Takže to všechno by do toho nějakým způsobem spadalo. Říkám, systém by skolaboval, stejně by z toho nic nebylo, ale byla by to jistota pro toho prodejce, že nahlásil opravdu všechno, protože já si dokážu představit, že nějaký provokatér koupí diabolky, pak s nima bude vystřeleno někde okno a když bude potřeba ten licencovaný subjekt, toho prodejce nějakým způsobem třeba vyřadit z nějaké soutěže a znervóznit a polikvidovat, tak se s ním povede řízení. Samozřejmě to řízení nikdy ke kladnému důsledku nevíde, aby byl odsouzen. To, jako, to zatím asi tak hrozně ještě na tom nejsme, jo? Že by na základě tohohle paskvilu byl někdo nějakým způsobem uzdán vinným. Spáchání přestupku, ale může být 3 roky perzekuován, zván ke různým podáním, vysvětlení, výslechům, různé úkony budou s tím dělány a tak dále, než se teda samozřejmě zkonstatuje, že to je paskvil. Takže ta buzerace samozřejmě ano, uznání za vinného, já si domnívám, že to není možné, ale na druhou stranu říkám, hrozí tam to riziko, že vyděšení licencovaní subjekty, ty prodejci, prostě nahlásí prodej každé diabolky z toho důvodu, že se budou obávat právě rizika nějaké provokace a nějaké následné buzerace. Tak, vážení posluchači, první hodina povídání se skvělým panem Skalickým skončila. Vy můžete psát příspěvky, dotazy na pana Skalického na toto téma, na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756. No a pane Skalický, my si dáme do 9 přestávku, já se potom budu těšit opět na slyšenou, ano? Já se také těším a krásných 15 minut. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer vám i posluchačům ještě jednou. Ještě jednou, dobrý večer. Pane Skalický, dotaz tady máme jenom jeden zatím přišel. Tak já ho přečtu a pak se budeme věnovat dalším tématům. Dobrý večer, pánové. Vybavujete si, kdy v historii České republiky nějaká parlamentní komise někdy něco vyřešila nebo vyšetřila? Marek od Pardubic, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Parlamentní vyšetřovací komise nikdy nic nevyšetří. Ono, tady už celkem toho k vyšetřování není moc, kromě těch politických konsekvencí, těch lží. To znamená, tady jaksi, co se týče těch mrtvých, těm život nikdo nevrátí. To, že ten pachatel jednal zjevně sám, to z toho vyšetřování vcelku vypadá a není asi důvod to zpochybňovat. Ale je potřeba nějakým způsobem objasnit, proč se kolem toho lže, proč se lhalo, proč se nezveřejňují ty dopisy. A tady bych viděl, že ta parlamentní komise může odvést svoji práci. A jinak samozřejmě souhlasím, parlamentní komise primárně nikdy nic nevyšetřila. Tak to je pro pana Marka od Pardubic. Teď bych se zeptal já, pane Skalický, na jednu věc, ale nejdřív mu telefonát, jestli dovolíte, ano? Jistě. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Já bych se chtěl pana Skalicky zeptat, jaký má názor nebo jaký má myšlenky ohledně 15-minutových měst, kdy vlastně má být všechno dostupné do 15 minut chůze, což je asi 1,5 kilometru od bydliště, kde by mělo být práce, zábava i práce, když vlastně se dneska dělají rychlovlaky třeba v Japonsku, kde vlastně za 15 minut ujedou velice velikou vzdálenost. Takže nevím, jakou má tato budoucnost, tyhle ty 15-minutové města. Jo, děkuju moc, naschledanou. Dobré, díky, naschle. No, budoucnost to má velikou, zkoncentruji vás na jednom místě a nesmíte o tam teď odejít. To znamená, ztratíte jakoukoliv mobilitu, je nad vaším místem pohybu je 100% kontrola. Jste v lágru, jste ve vězení, koncentráku, akorát vypadá líp a třeba na začátku se tam ani nebude umírat hlady, i když
s tím útokem na zdroje potravin, to už taky není tak slavný. Slyšel jsem nebo četl jsem, že Dánsko zavádí danění chovů, chovů hovězího a vepřového. Zase je to odvozeno od oteplovačského náboženství, co znamená, jakoby zdaňují metan a oxid uhličitý, který ten dobytek jakoby vyprodukovává. A od září snad má ve Skotsku platit 6měsíční vězení a nebo pokuta asi 5000 liber za nenahlášenou slepici v chovu. To znamená, tady to směřuje jednoznačně k vytvoření nedostatku potravin. To jsou ty různý psychózy a různý šílenosti s řepkou, která se potom znehodnocuje tím, že se pajcuje do nafty jako metylester řepkového oleje a podobné věci. Takže samozřejmě motory aut do háje a když to necháte delší dobu, tak se vám tak to musíte rozebrat, že jo? Ale účel je splněn, to znamená, snížily se osevní plochy a snížily se zdroje potravin. Takže ten útok víceméně je tady prostě po všech frontách. Je veden psychologicky. V současné době už jsem několikrát od několika politiků slyšel, že kdo jaksi nevěří v oteplovačské náboženství, takže to je údajně pro ruský postoj. Dokonce nějaký jedinec na iDNESu prezentoval, že Rusko by uvítalo globální oteplení, protože to může mít pro něj jaksi pozitivní vliv a proto šíří klimatické lži. Klimatická lež je jako to, že nejsem neprovozují to oteplovačské náboženství a podepsal se potom nějaký Vojtěch Pecka. Já jsem čekal, že to bude nějaký klimatolog nebo nějaký fyzik nebo něco podobného a on je to kupodivu sociolog. To znamená, to je jedinec, který samozřejmě vůbec neví, co to je permafrost a vůbec neví, co se stane v Rusku, kde stavěli na trvale zmrzlé půdě v permafrostu. Jsou tam postavená města, závody, výrobní infrastruktura. Ve chvíli, kdy jim to roztaje, tak se jim to potopí do bahna. Takže to způsobí obrovské škody, ale tenhle ten člověk samozřejmě on jaksi nezná vůbec to pojmy, se jako sociolog, že jo? Takže samozřejmě řeší především tu asi za dobré peníze tu proruskou, tu protiruskou propagandu, to znamená nějakým způsobem očerňuje lidi, kteří nějakým způsobem se nezapojují do toho oteplovačského náboženství a samozřejmě je očerňována Ruská federace, že není zapojena v tom oteplovačském náboženství a každému vysvětluje, že oni mají svoje pravoslaví a další náboženství nepotřebují a navíc toto náboženství je prostě náboženství právě vedoucí k našemu zničení, to znamená, to je cílené zničení, zatímco to ruské pravoslaví je prostě klasické náboženství, takže je to skutečně o tom prostě, jak tuto civilizaci zničit a ta 15-minutová města jsou víceméně takový, řekl bych zatím, pokusný balónek toho nového světového řádu, kdy vám někdo bude určovat, kde, kdy a jak budete a kdy vám teda tu mobilitu odejme. To znamená, nebudete moc mít žádný auto, možná za dobrý chování dostanete šlapací kolo. Takže konec konců to bylo zamá v Číně, že šlapací kolo byl ten největší majetek, jaký Číňan v rámci toho hladomoru, co tam byl, mohl mít. Takže vracíme se k tomuhle. Já bych ještě dodal k tomu dotazu, že za těch 15 minut ten Shinkansen a další tý japonský ujedou strašnou vzdálenost. Ono v první řadě, když jsem četl ten program nového světového řádu už před 10 lety, tak tam jako první cíl bylo zničení Evropy, protože pro ty globální mocnosti bylo největším nebezpečím právě Evropa, protože to byla zaprvé bohatá, relativně bohatá země bez hladomorů, za druhé to byla velmi vyspělá země a to nejen co se týče ekonomiky, ale všech oborů lidské činnosti, včetně inteligence lidí. Jo, takže Evropa byla prvním cílem. Největší sranda, pane Skalický, je, že tady to oteplovačské náboženství a tyhle ty nesmyslný Green Deal a tohle to dělá Evropa, ale třeba vůbec Spojené státy se na to k tomu nepřipojují. Dál si vyrábějí svoje velký silný auta a už vůbec nemluvím o státech
asijských, které v první řadě Čína, které se tomu smějí. A nakon... No, Indie v loňském roce uvedla nejvíce uhelných elektráren do provozu za dobu své existence. Že jo? Takže skutečně je to účelová záležitost, její význam je ve zničení naší společnosti. To znamená, že zničení naší společnosti nebude důsledkem těchto aktivit, ale naopak tyto aktivity jsou prostředkem pro zničení naší společnosti. Ano, ano. Jo? Je potřeba nezaměňovat příčinu a následek. Ten účel je zničit naši společnost a k tomu jsou vygenerovány mnoho nástrojů, válka na Ukrajině a co všechno. A velmi významným nástrojem právě to oteplovačské náboženství, které víceméně hlásá onen nesmysl, že teda máme tady toho nového ďábla, to je ten oxid uhličitý, jinak oxid uhličitý je životodárný plyn, máme ho v atmosféře 0,04%, když ho bude méně, tak to poznáme všichni, protože pochopitelně nebudou fungovat rostliny. Ten základní princip toho oběhu uhlíku v přírodě je ten, že z oxidu uhličitého a z vody slunečním zářením ten nejdokonalejší fotočlánek, který máme, což je ten list toho stromu nebo to jehličí, tak tam dojde k víceméně k syntéze a z toho vznikají uhlovodany na sacharidy, ať už teda ty jednoduché nebo celulóza, to znamená složitý polysacharid, který potom nějakým způsobem třeba tvoří tělo toho stromu, jo, společně s lidínem a tak dále. Je to víceméně princip našeho přežití a my tady říkáme, že to, co nám umožňuje žít na této planetě, protože ty rostliny samozřejmě poskytují potravu nám i zvířatům, které potom jíme, tak to my nějakým způsobem jako označujeme za ďábla, za toho nepřítele. Dokonce jsem teďka, existuje portál, který se jmenuje O energetice a tam jsem čet skutečně výplod psychopatů, ty by, jak si stejně jako třeba Biden, neměli mít ani řidičský průkaz, ani nic, jo, žádný doklad. Tam vymysleli psychopati, že se bude vyrábět jakési ekologické palivo do motorových vozidel, tím, že se bude zpracovávat kysličík uhličitý a ten se bude obohacovat vodíkem za nějakého vysokého tlaku a za nějakých podmínek a vznikne z toho nějaký uhlovodík, nějaké uhlovodíkové palivo. A že to uhlovodíkové palivo by se mělo vyrábět někde v Africe, kde bude dostatek té energie ze slunce. Takže vymyslel nějaký debil nebo nějaký psychopat. Zase to berte to prosím vás ne jako technický nápad, ale jako náboženský rituál, jo? Je to náboženský rituál, nic jiného to není, který vede ke zničení naší společnosti, že by se někde ve Španělsku jímal kysličík uhličitý, ten kysličík uhličitý by se stlačil, skapalnil, dal by se do kamionu, těma kamionama by se převez do té Afriky, tam by se jakoby vypustil do toho technologického procesu a pak by se ten produkt, to kapalné palivo, vezlo se nějakýma kamionama do té Evropy. Jo? Říkám, je to portál o energetice, tam to najdete, tuhle tu hrůznost. Jo? Pochopitelně, že ty energetické náklady na pochytání, skapalnění, převoz, výrobu, teda mnohonásobně převýšejí tu energii, která bude v tom výsledném produktu. Ono to je stejný paskvil, stejná šílenost jako ty řepkový srágory, který nám spou do nafty. Tam je taky u té takzvané bionafty je energetická náročnost větší než 100%, to znamená více energie do toho musíte dát, než to získáváte. Jo? Takže to je i podle toho, kdyby se na to mělo aplikovat to oteplovačské náboženství, tak produkce toho, ta uhlíková stopa, ta stopa toho ďábla, by byla větší, než ten zisk z toho odvedený. A tohle to skutečně se někdo nestydí prostě napsat jako vážně míněný projekt s tím, že ta výhoda bude tom, že když se ten kysličník uhličitý najímá ve Španělsku, což je součást Evropské unie, tak na to bude nějak politicky zohledněný. Zatímco kdyby se jímal jinde,
tak by to politicky zohledněný nebylo, ale on ten kysličník uhličitý je takovej hajzl, že on nezná hranice a odmítá v sebou nosit cestovní pás. Mm. Jo? Ona ta atmosféra prostě jako běhá po té země kouli tak, jak se jí zlíbí. To znamená, skutečně prostě tady my nějakým způsobem rozebíráme jednoho psychopata, který vraždil, ale my jsme těmi psychopaty prostě obklopeni. Jo? Naštěstí teda nemají nápady vraždit třeba ze zbraní v ruce, ale ve chvíli, kdy budou nějakým způsobem do našeho života aplikovat tyto psychopatické nápady, tak ty mrtví z toho taky budou. Ale daleko jo? víc. A samozřejmě, protože bude hlad, snížení životní úrovně, snížení zdravotní péče, prostě dostupnost všeho bude snížená, to znamená, ty mrtví to bude generovat taky. Akorát to bude tiší, a ta vina se rozprostře na více pachatelů, jo? Nebude to ten jeden zločinec, ten vrah, který každý si prostě představíme, ale bude to prostě celá ta společnost a pochopitelně participovat na tom bude řada lidí kolem nás, který nějakým způsobem se namočí do různých dotací a do různých dotačních podvodů a podobných věcí v domnění, že teď na tom nějakým způsobem vydělají, že jim někdo něco dá, samozřejmě on jim daleko víc vezme, než jim dá, že jo, ale oni se na tu vějičku chytnou. Takže prostě otopovářské náboženství jako tak, jak má být, součást likvidace naší společnosti. Já jsem nedávno četl takový velice zajímavý článek o tom, že OSN vyhlásilo, že je nutno výrazně omezit potravinářskou výrobu, protože potravin vyrábí svět příliš mnoho, že lidi moc jedí, takže je to potřeba omezit a začíná se to omezovat především v Evropě tím, že se dávají různé, jak jste o tom říkal, daně a házejí se klacky pod nohy. To znamená, že oni chtějí tu země kouli vyhladovět, jenomže na druhou stranu si vemte, já jsem se někdy dočítal, že už na Ruskou federaci je v platnosti přes 200 různých sankcí. Jo. A když jsem si přečetl od Eurostatu, tak nejvíc v současné době, já jsem to nechtěl věřit, posiluje rubl. Rubl posiluje stříbro, posiluje zlato a taky bitcoin. Většina ostatních měn jako upadá. Tak to mi, pane Skalický, vysvětlete, že na tu Ruskou federaci, která je ve válce, má tam válečnou výrobu a přesto Mezinárodní banka vydala ten přehled, že to je nejpevnější měna dneska na světě, rubl. No, my žijeme v období takzvaných fiat měn. My bychom si na to mohli někdy udělat pořád. Můžeme. Vysloveně na peníze, jo? Protože ano. To by mohlo lidi zajímat. Co peníze, co to jsou vlastně peníze a tak dále. On i ten rubl je takzvanou fiat měnou, to znamená ničím nekrytou měnou s nuceným oběhem. Tím nuceným oběhem se rozumí to, že když prostě v tom území třeba té Ruské federace odmítnete přijímat, tak vás za to zavřou nebo budou perzekovat. Stejně tak jako česká koruna je měna s nuceným oběhem v České republice a vy jste povinen ty peníze přijímat a třeba platit v tom daně a tak dále. A euro na území Evropské unie, který přijali euro a tak dále. Takže je to čistě o zodpovědnosti toho emitenta a o bankovní regulaci. Těch peněz máme mnoho druhů. My máme hotovost, to jsou ty natištěné bankovky, které známe, ale těch je teďka v současné době minimum, počítejme, že tak 6%. Pak máme elektronické peníze. Elektronické peníze většinou jsou peníze, které vydávají již ty komerční banky, čímž nemyslím komerční banku v České republice, akciovou společnost, ale komerční banky, které se zabývají prostě tím bankovnictvím jako obecně. A tomu se říká takzvaný peněžní multiplikátor. A to je o tom, že podle nějakých pravidel kapitálové přiměřenosti a povinných minimálních rezerv prakticky banka může vydávat peněz, kolik chce. Jo? Aniž je má čímkoliv kryté. To jsou peníze z ničeho. A význam těch peněz z ničeho je to, že banka vám je půjčí a účtuje vám za to úrok. To znamená, ty peníze vydělávají. Z toho vznikají právě ty
následné obrovské krize, které třeba byly ty krize ve Spojených státech i v Evropě, ve chvíli, kdy velké množství dlužníků přestane splácet, zkrachuje, tak pochopitelně ty banky jdou pod vodu, protože mají příliš mnoho rizikového kapitálu, který se nevrátí. A pak je to ještě, pak jsou to peníze, které jsou sice elektronické, ale které emitovala centrální banka. A to jsou peníze na takzvaném clearingovém účtu, ze kterého se provádí de facto ty platební operace do jiných bank. Jo? Ale je to skutečně o zodpovědnosti, ta nezodpovědnost v rámci Fedu, v rámci Evropské centrální banky je prakticky bezbřehá, nemá žádné hranice. Ty Rusové, přestože tam mají válečný stav, se to chovají trošičku odpovědněji. To znamená, ten rubl na tom není tak katastrofálně. Na druhou stranu, v rámci toho globálu, v rámci té planety, ten rubl je poměrně malou měnou a ve chvíli, kdy ten globální organizovaný zločin se řekne, že ten rubl bude chtít zničit, tak ho velmi vážně poškodí. Sice asi nezničí, ale velmi vážně ho poškodí. Podaří se mu schodit kurz a podobné věci. Ale bude to stát peníze, což se jim asi nechce dávat. Další samozřejmě měna, která je velmi perspektivně, je čínský yuan. A to je měna, kterou platí 1,4 miliardy lidí. To je měna, kterou bych řekl, že je výrazně silnější než ten rubl, co se týče toho zázemí ekonomického, které zatím je. Jo. Takže samozřejmě cesta zemí BRICS, víceméně provádění plateb ve vlastních měnách a dedolarizace, tak ta velmi poškozuje právě ten dolar, protože princip fungování dolaru byl ten, že ve Spojených státech někdo vytisk v minulosti, vytisk papírky, v současné době tukne do počítače a napíše nějaké jedničky a nuly. A za to, že někdo tuknul do počítače, napsal jedničky a nuly, dostala Amerika zboží. Protože dolar byl rezervní měnou. Aniž by hlibrovou, aniž byl hyprstíkem, prostě tukne do počítače, vygeneruje dolary, které pošle do světa, a za to dostane ropu, zlato, co se vzpomene, výrobky a tak dále. Ve chvíli, kdy ten dolar nebude, konec konců Saúdská Arábie odstoupila od dohody o petrodolaru, tak pochopitelně bude muset ta Amerika kupovat za jinou komoditu. A nebo to bude muset tlačit přes nějaké poslušnější vazaly, jako jsme třeba my. Jo? Takže samozřejmě, čím hůř na tom bude dolar, tím hůř na tom budeme i my, pochopitelně. To je a asi pravděpodobně tento proces je neodvratný, protože toho dolaru se samozřejmě ten trh bojí. A největší impuls k dolarizaci dalo právě to ukradení ruských rezerv, ať už dolarových nebo eurových, kdy víceméně ty všechny státy světa, které nejsou zaangažovány přímo v tom soupeření Ruska a Západu realizovaném v tom krvavém konfliktu na Ukrajině, tak pochopitelně zjistili, že majetek není vždycky majetek a že mít dolar je riziko, mít euro je riziko, takže samozřejmě hledají jiné cesty. To pravděpodobně vedlo i k tomu ukončení toho petrodolaru v Saudské Arábii. Konec konců ještě musím připomenout, že tam byl pokus o atentát na korunního prince, ze kterým pravděpodobně stála nejmenovaná zpravodajská služba. Že? Takže tak. mají asi Saudové mají co vracet. Mám tady ten dotaz. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, jak je to s plynovkami? Mohou si lidé koupit náboje do plynovek? Třeba poplašné? Děkuji za odpověď. Takže v současné době expanzní zbraně, zvané též plynovky, máme ve dvou kategoriích. Máme je v kategorii D, jako volné, kde je podmínka zletilost a svéprávnost pro jejich držení. A co jsou ty, které byly uvedeny na trh nebo ověřeny do 30. ledna 2021. To, co je bylo uvedeno na trh nebo ověřeno po 30. lednu 2021, to znamená po novele zákona 119, jsou zbraně takzvané kategorie C1. Zbraň kategorie C1 je možný nabývat také zletilá osoba, svéprávná osoba, ale může ji nabývat i právnická osoba, a je váže se k ní povinnost ve lhůtě 10 dnů po jejím nabití tu zbraň ohlásit na příslušném oddělení pro zbraně a bezpečnostní materiál Policie České republiky a víceméně nahlásit, že tu zbraň s tímto výrobním číslem tohoto typu máte. To znamená,
Není tam potřeba skládat zkoušky, nedělá se tam zbrojní průkaz a držení té zbraně víceméně je omezeno na poměrně zjednodušenou bezúhonnost a svéprávnost. Takže je tam klíčový to datum 30. leden 2021, co bylo vyrobeno a uvedeno na trh předtím, je to Dčko, co bylo uvedeno na trh potom, je to C1. Pokud jde o střelivo do těchto zbraní, to znamená většinou jsou to expanzní, anebo jsou to ty s tou pepřovou náplní, tak ty můžete kupovat normálně, protože u nás platí pravidlo, že střelivo následuje zbraň. Jestliže jste legálním vlastníkem zbraně, tak můžete do ní nabývat legálně střelivo. Domnívám se, že stačí prohlásit, že jste vlastníkem zbraně kategorie D, expanzní v té a té ráži a to střelivo vám ten prodejce může prodat. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Tomáš Sejsečný znova. Já jenom jsem chtěl se vrátit trošku k tomu 15-minutovému listu, protože po sledování dokumentu na České televizi, tak tam bylo trošičku to jináč. Tam neříkali teda, že by nesměli odsaď vycestovat, ale byly tam velice prezentované výhody těch 15-minutových měst a hlavně zdraví toho, že ten člověk, hlavně zdraví prospěšný, že tam, že vlastně ty lidi budou po těch 15 minutách jít vlastně do práce, do na kulturu, na zábavu a že vlastně budou to mít takový zdravější žití, jo, že než vlastně, že by museli cestovat daleko do práce, daleko za zábavou, že to všechno budou mít vlastně v tom 15-minutovém okruhu vedle místa bydliště, takže pro ně to bude ideální vlastně pro bydlení, jo, protože tou chůzí vlastně tam ještě dodávali, že ty lidi vlastně se budou udržovat v kondici. A pak ještě jsem by mě zajímalo, jaký má názor pan Skalický na elektromobily, kde vlastně taky naráží podle mě na to, že vlastně ta energie uchovaná v baterce ještě nemá takovou hustotu jako nafta a benzín. A vlastně se teďkom uvažuje o tom, že se budou rozšiřovat řidičáky, protože zjistili, že řidiči vlastně toho elektromobilu budou narážet na 3,5-tunovou hranici toho elektromobilu, že vlastně za ten elektromobil nebudou moct dát přívěsný vozík nebo obytný vůz nebo karavan nějaký lepší výbavy vlastně kvůli té baterce, kvůli té váze baterky vlastně nebude možný na Bčko řídit. Tak jo, tak děkuji za odpověď. No, já bych velmi varoval před Českou televizí jako seriózním médiem. Samozřejmě, že nacisté, když hovořili o koncentračních táborech, tak také jaksi veřejně nepřiznávali jejich účel a jejich význam. To 15-minutové město pochopitelně vám může velmi omezeně zajistit ty potřeby, které máte, ať už se jedná třeba o zdravotní péči, o vzdělávací systém, třeba pro vaše děti, to znamená tam nějaká specializovaná výuka, to asi těžko můžete mít dochozí vzdálenosti 15 minut. Hovoří se o dochozí vzdálenosti, to znamená, to je všechno v okruhu jednoho kilometru. Vy v okruhu jednoho kilometru nejste schopen udělat dostatečně jaksi fundovaný zdravotní středisko, který vám poskytne všestrannou péči, jako jsou nějaké specializované vyšetření, rentgeny, tomografie a podobné věci. Tam třeba jezdíme desítky kilometrů po Praze, aby jsme se na taková vyšetření dostali. To prostě technicky není možný, je to technicky pitomost. A tam samozřejmě maximálně bude nějaký obvoďák, který bude mít na vedlejšách dělat koronera tam, takže to bude tak asi všechno. Ale takže je to skutečně o omezení vaší mobility, o odebrání víceméně těch vašich práv, který nějakým způsobem máte, bo nic jiného samozřejmě v těch 15-minutových městech nepůjde. A říkám, byl bych velmi opatrný k těm růžovým nátěrům, protože tam samozřejmě ty růže, tou růžovou barvou, co na těch barácích šetřit nebude. A třeba v růžovém baráku budou dělat i eutanázii, že jo, tam, protože tam bude, tohle bude asi základ toho péče, ty lidi bych tak nějak viděl. Co se týče elektromobility, tak tam samozřejmě nemám strach o to, že byste se nevešel do limitu s těžším přívěsem, protože těžší přívěsy za elektromobily čemu nedáte, to byste nikam nedojel.
Máte naprostou pravdu, že hustota energie v bateriích je minimální proti hustotě energie v naftě. Nafta má 10 000 kalorií na kilogram nebo na litr. To samozřejmě ani náhodou nedosahujete v baterkách. Co se týče baterek, tak samozřejmě není vytvořena infrastruktura. Jestli jste si všiml, tak tady se zmocněnec pro výstavbu jaderných elektráren stará, aby se nic nepostavilo, takže můžeme garantovaně říct, že se v tomto volebním období nezačne nic stavět, žádná další elektrárna. Ty kapacity, které máme uhelné, si mají v rámci toho otepovacího náboženství, těho dalšího rituálu, který se bude dělat, zlikvidovat. To znamená, nebude dost energie ani na současnou spotřebu, tím pádem nebude energie a žádná ani na ty na to masivní nabíjení elektromobilů. Já si myslím, že ta bublina pomalu spaskává. V současné době byl problém s litiem, tam samozřejmě dochází ke střetu mezi Čínou a Spojenými státy, které chtějí také litiové zdroje, a Čína poměrně masivně vyvíjí sodíkové akumulátory, které samozřejmě toho sodíku je všude dost. Je to chlorid sodný, je sůl v moři, že jo, takže toho jsou miliardy, miliardy tun. A je to prakticky gratis ten prvek. Nicméně sodíkové akumulátory, které už jsou třeba na trhu na Alibabě nebo na AliExpressu, tak mají poměrně nízký počet cyklů do ztráty kapacity, takže uvidíme, jak se to vyvine dál, jestli se podaří nějakým způsobem tuhle vlastnost vyřešit. Mohly by být levnější baterky, ale zase ta energetická hustota nebude vyšší, než je u těch litiových článků. Takže já si myslím, že cesta do pekel zbaví nás spalovacích motorů, nebo budou se snažit nás zbavit spalovacích motorů, ať už zákazy prodeje nových vozidel, buzerací na stará vozidla. Teď v současné době třeba pan Kubásek na Inkorekce.cz má velice hezký povídání o té nové buzeraci, která je určena pravděpodobně primárně k zabíjení lidí, to znamená, že se chce, aby vozidla hlídala rychlost a když ji překročíte, tak aby reagovala třeba nejlépe tím, že vám omezí výkon motoru, takže při předjíždění na okresce nějakého kamionu to může být skutečně smrtelné. Asi to tak má být prostě. Takže doporučuji Inkorekt pana Kubáska k této věci. Ten útok proti nám je na mnoha frontách, prakticky co si vzpomenete, od potravin přes energie, ekonomiku, společenské záležitosti, rodiny, ty různý prostě adorace nejrůznějších duševních úchylek, nejrůznějších deviací. Prostě ta likvidace té naší společnosti prostě běží a je na nás, aby jsme prostě se k tomu postavili a řekli, že chceme zachovat normální svět. Já bych k tomu ještě dodal, když jste začali po roce 1933 v Německu stavět první koncentrační tábory, tak aby uklidnili veřejné mínění, tak řekli, že to jsou tábory, kde budou zaprvé koncentrovaní v závadoví lidé a to, aby mohli pracovat a aby se mohli zdravotně a tělesně rozvíjet a vyvíjet takové jakoby ozdravovny. Ano, chtěli jim pomoci těm lidem. Ano, jo? Ano, přesně. Podle své retoriky, jo? Ano. Přesně tak? Tak to bylo. Takže i teď nám chtějí pomoci. Přesně, přesně tak. Takže to je, všechny tyhle ty pořady jsou za tímhletím jedním účelem. Tak, pane Skalický, má tady dotaz ještě jednou, má David Marek od Pardubek. Chtěl bych se ještě pana Skalického zeptat, jestli neví o nějaké firmě v České republice, která by provedla úřední znehodnocení zbraně, která je legální, je poškozená a nestřelbyschopná. A dále, jestli může uvést adresu, kde je program otázek pro zájemce o zbrojní průkaz. Takže nejdřív ta adresa www.zbranekvalitne.cz, všecko dohromady www.zbranekvalitne.cz. Tam najdete otázky, najdete tam i téma, nebo najdete tam i zpracovaný to téma praktické zkoušky a tam si můžete volit, jestli chcete jednu otázku za druhou, je jich asi 515 nebo kolik,
anebo jestli chcete jakoby cvičně sestavit ten test, který dostanete od toho zkušebního komisaře, budete ho vyplňovat, to znamená, on vám to cvičně sestaví ten test a cvičně vám ho vyhodnotí a řekne vám, jestli jste prospěl nebo neprospěl. A můžete to dělat dokola, je to zadarmo, můžete to dělat týden a přihlásit se na zkoušku, když si budete jistí, že ten test uděláte. Ten test je naprosto klíčový pro tu zkoušku, protože ve chvíli, kdy ten test neuděláte, vztahuje se na vás jakýsi správný pseudotrest, který znamená, že 3 měsíce si nemůžete požádat o další zkoušku. Jo? Takže tam máte nucenou 3měsíční pauzu, zatímco když uděláte test a neuděláte praktickou, tak máte jakoby ještě právo na jedno opakování, můžete to zkusit ještě jednou, tu manipulaci a střelbu ve lhůtě 15 dní až 2 měsíce po tom vašem neúspěchu. Takže ten klíč, ten test je úplně klíčový. Když ten test nezvládáte, tak bych se na tu zkoušku jako nehrnul, nebo bych se omluvil z vlastní zkoušky, protože ve chvíli ten test neudělám, tak samozřejmě dále nepokračuju a 3 měsíce ještě musím čekat dál. Jelikož čekám 3 měsíce a platnost lékařského potvrzení je 3měsíční, to znamená, že si zajdu znova k lékaři a lékař si vysvětluje, proč jsem tak hloupý, že si neudělal ani ten test a on třeba může něco prostě dál seštit se mnou a tak dál. Takže je to skutečně lepší prostě na ten test se připravit a jít na tu zkoušku ve chvíli, ten test zvládám, když potřebuju, já nevím, na to nošení zbraně 74 bodů, tak když se budu pohybovat mezi 79, což je to maximum 76, což je ztráta 1-3 bodové otázky, je to takové optimum, abych si byl jistý, že ten test udělám a pak se samozřejmě na tu zkoušku přihlásím. Co se týče té praktické manipulace zbraní, je to tam vysvětleno, chce to zajít asi na střelnici, kam se budete hlásit na zkoušku a tam si osahat, to znamená od toho správce střelnice si půjčit ty zbraně, samozřejmě za dozoru, se kterými se ta zkouška provádí a ty zbraně si osahat a zkusit si, co ten komisař po vás bude chtít, abyste věděli, jak s tou zbraní manipulovat a co hlavně neudělat. Není tam žádný časový limit, to znamená pracovat pomalu, s rozmyslem, žádná zbrklost. Zbrklost většinou znamená vyhození z té zkoušky. A ještě se zeptám na to první, co jste se ptal, to už jsem zapomněl při tomhle výkladu. To je, co, jak zlikvidovat legální poškozenou zbraň. Prosím vás, první, co musíte udělat, předpokládám, že se jedná o legální zbraň, to znamená jít na odbor pro zbraně a bezpečnostní materiál, místně příslušný a tam si o to požádat. Ve chvíli, kdy ta zbraň není na seznamu, tak vám to povolení ke znehodnocení zbraně vydají hned. Ve chvíli, kdy ta zbraň je na seznamu, jako typově zbraní, se kterými byla spáchána neobjasněná trestná činnost, tak ta zbraň jde na balistiku, aby byla vyloučeno, že se bude znehodnocovat zbraň, ze kterou byl spáchán trestný čin. A teprve po tom otestování té zbraně vám to povolí, vydají a vy musíte ve lhůtě, tuším, že to je 20 dní, najít někoho, kdo vám tu zbraň znehodnotí. To je víceméně každý licencovaný subjekt. V Praze to je třeba firma BVS, ale nevím, odkud jste. A teď jde o to, že otázka, jestli se vám to vyplatí, protože ten znehodnocovací proces podle pravidel Evropské unie je poměrně náročný a končí de facto znaleckým posouzením té zbraně na Českém úřadu pro zkoušení zbraní a střeliva. I za to se platí asi 3000 korun, nebo kolik tam je ten poplatek, plus se musí zaplatit samozřejmě tomu zbrojíři za to, že tu zbraň znehodnotí předepsaným způsobem. Takže celkově ten proces tý znehodnocení zbraně vám může být na hezký prachy. Já bych se nejsi v nějaký firmě na tohle z toho zeptal, kolik si za to řeknou a plus tomu připočíst ten poplatek za to posouzení Českým úřadem pro zkoušení zbraně střeliva. A pak vám z toho vznikne zbraň kategorie C1, to znamená, to je zbraň, kterou můžete mít bez zbrojního průkazu, ale policie ji stále eviduje. Potom znehodnocení. Další varianta, kdybyste toto nechtěl do té zbraně dát, jestli to není třeba památeční zbraň po nějakém předkovi, tak úplně nejjednodušší způsob je tu zbraň odnést na to oddělení policie pro zbraně a bezpečnostní materiál, vaše místně příslušné, a tam jim prostě tu zbraň nechat. Ano. Protože likvidace zbraně je zdarma, ty náklady hradí stát a víceméně vy, když se té zbraně vzdáte, tak s tím nemáte žádnou starost a nic vás to nestojí. To znehodnocení zbraně může být třeba na 80 000 korun. Takže
Je to skutečně prostě, jestli to je památka, tak pochopitelně to budete akceptovat a ty peníze vydáte, ale začínáte tím stejně, že jdete na ten odbor pro zbraně a bezpečnostní materiál a požádáte o povolení ke znehodnocení té zbraně. Pak hledáte toho, tu firmu, kam když tak napište do Svobodného rádia, vám tam dám seznam firem, není problém, ale nechci tady prostě dělat inzerci. A pochopitelně, jak říkám, ten proces toho znehodnocování je završen tím posouzením správnosti toho znehodnocení na Českém úřadu pro zkoušení zbraně a střeliva. Ta zbraň dostává takový certifikát a stává se z toho zbraň kategorie C1, kterou policie eviduje, nicméně je možný držet bez zbrojního průkazu. Žádný vítězství to samozřejmě není, nikdo z toho střílet už nikdy nemůže, ale ve chvíli tu zbraň se budete prodávat, tak jste povinen zase nahlásit změnu vlastníka a podobné věci. Takže já asi kam, jestli ta zbraň není vysloveně památkou, tak bych to té policii odevzdal a šel od toho. Tak tady máme teďka krásný dotaz od posluchačky z Moravy. Budou tady ještě vůbec chtít u nás ti migranti v takové nenormální Evropě? No, posluchačko, paní posluchačko z Moravy, na ty migranty se všechny tyto uvedené zákony, zákonitosti, normy, zákazy, tak těch se netýkají, oni na to kašlou. Vždyť se podívejte, co dělají a nic se jim nestane. Vždyť se podívejte jenom, jak tady zabil migrant Cikána a byl osvobozen, že to byla nutná obrana. A my víme už z minulosti, že stejně tak jeden starší muž zabil Cikána, kteří ho napadli fyzicky a byl souzen a odsouzen k podmínce. Takže těm migrantům ty na to kašlou, těm nic nehrozí, to jsou nadlidi. No, já bych to takhle nedefinoval, ale faktem je to, že skutečně ta justice, co jsme třeba viděli z toho Německa, ten případ, že to hromadné znásilnění té dívky a ta reakce, to odsouzení tou ženou, to je skutečně, ta justice je naprogramovaná k tomu, aby se podílela na zničení té společnosti. Ano, přesně tak. A přestože u nás se to ještě takto nerealizuje, jo, tak křiklavý případ, aby prostě došlo k hromadnému znásilnění a někdo za to, že kritizuje ty zločince, byl odsouzen. To je jako když my třeba řekneme, odsuzujeme tady toho masového vraha a někdo by nás za to odsoudil, že vzbuzujeme nenávist nebo něco podobného. Tak zatím prostě jsme tady ještě jako úplně mimo. Zatím to ještě tohle aspoň trošku funguje. To Německo ne, to Německo už je dál. To už ten soudce Freiser musí být někde v tom pekle spokojený, co se tam děje. Jo? Takže to je, ale bohužel samozřejmě s touhle vládnoucí garniturou, která nás víceméně žene do té propasti a stále přitápí pod kotel, jak co to jde, že jo, tak se můžeme brzy srovnat s těma hrůzama, které se dějou ve Francii, v Německu a podobné věci. Takže oni zatím sem chtějí, protože k tomu někdo motivuje. Tam jde o to, že někdo jim vysvětlí v těch jejich domovinách, jak už jsme to jednou řešili, tady nějaký arabský, islámský učenec říkal, jako to, co jde do Evropy, to je dobře, že to jde do té Evropy, protože to je lůza, kterou bychom museli buď zavřít nebo popravit. Jo, takže to je prostě, to se u nás neuživí, my to tady nechceme a je dobře, že to odchází do Evropy, protože prostě my bychom s tím tady měli problémy, či myslí ty islámské nebo africké státy. A pochopitelně oni odchází na základě nějaké motivace, někdo jim za to něco dá, někdo jim za to něco slíbí. Takže ocitnou se tady, ty karty jsou rozdány, no a nějakým způsobem prostě tu společnost tady budou modifikovat k obrazu svému. A jak říkal ten islámský jaksi učenec, že říkal, to, co odchází od nás, toho opravdu škoda není. No, tak to je. Tak to je. Mám tady další dotaz, zajímavý. Dobrý večer, slyšel jsem už lékaře, že pobyt v elektroautě delší než půl hodiny je velice nebezpečný a podporuje rakovinu. Slyšeli jste už o tom? Děkuji, posluchač Lubomír. Já jsem to teda neslyšel, abych se vám přiznal. Každopádně by to samozřejmě asi stálo za nějaký průzkum. Nějaké ty elektromagnetické pole tam jsou,
ale nemyslím si, že by to mohlo nějakým způsobem třeba vyvolávat rakovinu, ale pochopitelně chce to testovat. Jo? Je to, když děláte ve fabrice, kde jsou elektromotory, tak jste u toho taky a nezaregistroval jsem, že kdo pracuje ve fabrice u nějakých strojů, kde jsou elektromotory, jak jsou nějaký drtiče nebo něco podobného. To je podobný princip, prostě je tam nějaký točivý elektromagnetický pole. Tak, že by to způsobilo těm lidem nějaký vážný zdravotní problémy, si nemyslím. Ano, taky pane Skalický, pamatujete se určitě, jak tyhle ty různý, já nevím, jak bych to nazval, konspirativní teoretici, vyprávěli, že kdo má doma mikrovlnnou troubu, že budou mít rakovinu, kdo používá mobil, že budou mít rakovinu. Takže teďka zase na ty elektroauta, to já teda přesně, jak jste říkal, jsou lidi, kteří celý život dělali s těma elektromotorama a nic se jim nestalo. Tady všichni používáme mobily a nikomu se díky tomu mobilu nebo používání té mikrovlnky, tak nikdo nedostá rakovinu. Ta rakovina buď přijde, nebo nepřijde a možná je, že tatáž konspirativní teorie tvrdí, že to očkování Pfizerem vyvolávalo turborakovinu a tak dále. Je tady dost případů, kdy po očkování Pfizeru mě takhle umřel jeden kamarád. Nechal se dvakrát očkovat Pfizerem, dostal rozjednou plic a už tady není. No, ono, na každém šprachu, jako já bych to úplně všechno nezavrhoval. Ty teorie o tom, že přiložení telefonu jako zdroje mikrovlnného záření k hlavě může ovlivňovat buňky mozku, to jsou plody jaksi vědeckých produktů. To není jako, že by to říkala jedna paní. Otázka samozřejmě, co to způsobí a za jak dlouho a v jakém rozsahu a tak dále. Co se týče té mikrovlnky, tak samozřejmě ta tu strukturu potravin, ten mikrovlnný ohřev nějakým způsobem mění. Jo? Prostě něco se tam děje, ale jako nemáme důkazy o tom, že by to způsobovalo rakovinu, ale něco se tam děje a samozřejmě je dobrý se tím zabývat a asi je dobrý prostě ne každý jídlo ve svém životě mít mikrovlnky. Jo? Tak to je jasný. Tak, jo? Ale co se týče toho auta, tam jako mě nenapadá nějaký zářič, který by tam byl. Samozřejmě bude tam nějaké připojení na mobilní sítě a na internet a podobné kraviny, což máte doma, tu Wi-Fi a tak dále. Ale že by tam bylo nějaký jiný záření, který by mohlo být nebezpečný, to mě opravdu nenapadá. To jako to mi připadá poměrně, z tohoto pohledu mi to připadá bezpečný. Méně bezpečný je třeba to, že ty baterky chytnou, že jo? Ano, ano. A můžete v tom uhořet, jo? Takže taky se to stává a těch případů je poměrně dost. Jo? Poslední otázku bych na vás měl, protože už máme hodně hodin. Já jsem si přečetl, že elektromobily jsou nesmyslnosti, nikam to nedojede, je to těžké a nevím, co ještě, ale proto jsou taky ty auta nejdražší a to jsou plug-in hybridy, protože ten si nabijete doma v garáži přes noc, ujede to podle toho, co máte za auto 60-80 km na elektriku a když to vyčerpáte, tak se to přepne normálně na benzín a můžete jezdit třeba 200-300 km v pohodě. Proto taky ty auta, ty plug-in hybridy, jsou hodně, hodně drahá. Jak se vy díváte na tyhle ty plug-in hybridy, pane Skalický? Takhle, je to otázka, k čemu ten člověk to auto používá. Jestli ho používá k cestám po městě, třeba do 15 km do zaměstnání a zpátky, tak určitě ano. Jo, jede na elektriku, nespaluje benzín, ale samozřejmě zase do budoucna ta elektrika musí být. To znamená, jestliže někdo odstaví ty uhelné elektrárny, tak už si to nenabije. To je přesně ano, ano. Ale samozřejmě ano. Ve chvíli, kdy jezdíte Praha, Brno a zpět, tak samozřejmě u průhonic vám dojde ten proud a jedete stejně na benzín. Ano, to je pravda. A akorát sebou táhnete tu technologii těch baterek a těch elektromotorků, který vám tu spotřebu toho benzínu zvýší. Na druhou stranu, já si velmi vážím jednoho jména, to byl pan doktor Ferdinand Piech, bývalý předseda představenstva Volkswagenu, který
ještě předtím, než začalo to šílený oteplovačský náboženství, tak razil právě takovou jaksi ekonomickou platformu Volkswagena, pojďme vytvořit auto ze spotřebou 1 litr na 100 km nafty. A opravdu někdy kolem roku 2012 ten Volkswagen vyráběl dvoumístná auta, byly to osmistovky hybridy, naftou pohánění, který se k té spotřebě blížily toho jednoho litru. Těch aut bylo vyrobeno několik set a jsou poměrně sběratelským unikátem, občas se nějaký na trhu objeví a stojí samozřejmě dost peněz, ale pochopitelně, protože to ekologie není myšlena vážně, to skutečně oteplovačské náboženství, tak tato auta se dále nevyrábějí. Jo? Ano, já jsem viděl foto. Ale samozřejmě ta auta existovala a ten svět už tom před těma, já nevím, 12 lety ta auta uměl vyrobit s tou způsobou jednoho litru. Jo? Jinak, co se týče elektromobility, tak já jsem viděl fotky z roku 1912 ze Spojených států, kde tam nějaká firma, nebyl to Ford, která to byla firma, nevím, tak tam už vyráběli elektromobily a já jsem viděl, říkám, fotku z roku 1912, kde tam jsou 3 nabíjecí stanice a 3 tyhle ty staré auta, jak tam stojí s těma šňůrama, jo, s tím nabíjením. No a v tom článku potom psali, že zjistili ty američtí výrobci těch aut, že to je slepá ulička, tak od toho ustoupili. Ano, to bylo zase, došlo k soutěži mezi spalovacím motorem a elektromotorem a pochopitelně, jak už posluchač říkal, ta nízká hustota uložený energie způsobila nízký dojezd těch elektromobilů, no, to znamená daleko pohodlnější bylo jezdit na benzín, potažmo později na naftu. Kdyby to posluchače zajímalo, tak já jsem našel tady ten výsledek práce pana doktora Pěcha, a to je ten Volkswagen ze spotřebou 1 litr na 100 km a jmenovalo se to Volkswagen LX1. A žralo to až 0,89 na 100 km. Tak, pane Schalický, máme po 9. hodině, děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to jako vždycky výborné. Takže vám přeju hodně úspěchů, hezký léto. A já se zase za nějaký čas ozvu, ano? Budu se těšit. Krásný večer, krásný zbytek večera posluchačům i vám. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra jenom si udělám tady takovou reklamu. Zítra od 19. hodiny bych se tady měl, pokud všechno klapne, tak bych si tady měl povídat s panem Jindřichem Reichlem. Takže to by mělo být zítra. Ode mne to je všechno. A já se s vámi pro dnešek loučím a přeji taky dobrou noc.